Čau lidi, dneska ochutnáme Mundrink a tady nějakou ledničku jsme koupili. Mundrink jsme taky koupili, ale je to aloe vera z originální, jo. Minule jsme měli citron s aloe, nebo počkej. Neměli jsme. Ne, citron s aloe verou a teď máme aloe veru, normální klasickou aloe veru a tady máme nějakou ledničku, jo. Koukněte. Nie, pak si to rozbalíme a koukneme se a sníme to. Takže jdem to rozbalit. Takže už to máme otevřený a jdeme to ochutnat s Járou. Fakt jo? Fakt je to dobrý ten? Ne, kolik tu bys tomu dal bodu z 10 Moonovy drinky? 40. Já bych dal takový 8. Je to fakt dobrý. Je to chutná. Každopádně teď jdem na ledničku otevřít. Takže úspěšně jsme to už vydolovali z téhle blbosti. Neboli z téhle blbosti. Takže jdeme ochutnat. Otevři Járo s naší ledničku. Počkej. Dáme si pizzu, ne? No, skvělý nápad. Možná to spadne. Jaro, vytáhni si pizzu jednu. Ukáž. A nebo ne, já si dám mekáč. Koukněte, já vám to ukážu. Já vám ukážu pizzu. Takhle. Koukněte. Kvalitně. To je docela taky kvalitní, docela jako na to, že je to bonbon.